překvapilo. My jsme moc rádi, že jsme vás odlapili, že jste nám neutekla s tím kočárkem a že máte ještě šanci, že vyhrajete tu cestu kolem světa. Tak já předám mikrofon pilotovi, hlavně se nebojte, oni to umí, jako je to praxe. Prosím, si, Zabotkin, že to dobře. Musím něco udělat.